Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, geometrie strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. Jednotlivým obrazcům dorýsujte osy souměrnosti. No, toto je obrazec té písmenoká a mám dorý, dorýsovat osu souměrnosti. To znamená osu čáru, podle které, když ten papír přehnu, tak se mi jedna část přesně obtiskne na tu druhou. Tak, pravítko potřebuju na to, když bych to dal sem, se tady, tadyhle dorýsuji a vemu si nějakou barvu, třeba modrou. Takhle bude vypadat osa. Když to ohnu od zhora dolů, tak tato část se mi obtiskne sem a tady ten zobáček se mi obtiskne také na sebe. Takže písmeno k je osově souměrné. Jedeme dál. Vezmu si znova pravítko, no ale takhle tady teda osa souměrnosti není. Ale já si to mohu otočit to pravítko takhle a ejhle. Když to přiložím, dorýsuji osu, dorysuj osu. Tak, se mi to tam zakvedlalo, tak ta osa je svisle. a já můžu zleva doprava obtisknout část obrazce, čili písmene V. Jedeme dál. Tak takto asi nic neobtisknu. To teda ne. Takhle ta osa souměrnosti není. Ale když si to opět opět, opět, opět. Dám svislé. narýsují osu. Tak tato čára u písmenka Y, tvrdé I, se obtiskne sama na sebe, ale tady ta část se přímo obtiskne sem. Takže jsme dorýsovali osy souměrnosti a zjistili jsme, že písmena K, V, Y jsou souměrná.